Já vás vítám u dalšího videjka ze hry World of Tanks a tohle bude jenom takový kratší videjko, který se bude týkat frontové linie. Jak sami právě teďka můžete vidět, podařilo se mi dokončit poslední epizodu frontovky! Samozřejmě teda v tuhle chvíli už frontovka neprobíhá, ale já to natáčím chvilku předtím, než poslední epizoda skončila. Opravdu na poslední chvíli jsem dokončil 15. úroveň. I takhle pro vás ještě budu mít dvě další videa z frontové linie, takže určitě se máte ještě na co těšit. Každopádně. A tím, že jsem opět získal 15. úroveň, tak jsem samozřejmě získal spousty epických odměn, včetně speciálního žetonu, který společně s ostatníma žetonama, který jsme nazbírali už minule, můžeme teďka vyměnit za nějaký ten devítkový prémiový tank, což je úplně super. Samozřejmě, pokud mě sledujete pravidelně, tak určitě víte, že AEP 1 jsem získal už při té první frontovce, jo? Když prostě se jelo těch 10 epizod, což bylo strašně dlouhý, takže AEPčko nám odpadá. A dneska si teda vybereme buď objekta 777, a nebo Char Futur. No uvidíme, který z nich to bude. Dobře, pokud sledujete pravidelně moje videa a sledujete i streamy, tak víte, který to bude, jo? A já si myslím, že kdo mě aspoň trošku zná, tak i tak by to měl v tuhle chvíli už vědět, že který tank si nakonec teda vyberu jako první. Každopádně za 15. úroveň tady máme teda samozřejmě nějaký ty body bojových záloh, což je, kdybychom chtěli hrát jakoby tu frontovku ještě dál, jenomže fakt ne, stačilo, děkuji. K tomu 5 záloh na plus 50% zkušeností na 1 hodinu, což je dobrý. 300 bonů, což se určitě bude hodit, protože už se začíná sbírat docela dost bonů, takže až bude třeba zase nějaká aukce za bony, tak už budu docela dobře připravený na to, anebo až někdy zase přijde černý trh, že jo, a třeba se tam bude koupat za bony, tak budu připravený, to si buďte jistý. K tomu 350 tisíc kreditů, žeton expedice, což je právě teda to, za co můžeme dneska koupit nějaký ten prémiový tančík devítkovej, a nakonec frontová linie 2020, skutečný charakter, uděluje se za 4násobné zdolání maximální úrovně v sezóně 2020 na frontové linii, takže odznak ke jménu za dokončení všech 4 epizod frontovky. No jo, je to za mnou, mám z toho úplně takový dobrý pocit, jo, protože ta poslední epizoda, hlavně teda ten poslední den, a to jsem opravdu jako ten poslední den musel zabrat, tak to bylo fakt utrpení, jo, protože ty hráči všichni už tak jako spěchali, snažili se to dohnat na poslední chvíli, anebo naopak některým hráčům už to bylo úplně jedno, že viděli, že to třeba nestihnou, nebo že už to mají, tak tam prostě tak jako všeli jak jezdili, bylo to takový zvláštní, fakt jako ten poslední den byl takovej, tak trošku nepříjemný, dalo by se říct, ale víc si v nějakých dalších videích, protože budou teda ještě 2 videa z frontovky, takže rozhodně se máte na co těšit. No, dáme si teda teďka pokračovat. Samozřejmě jsou dostupné i denní mise, ale to nás nemusí nějak extra zajímat, že jo, protože už prostě teďka tu frontovku hrát nebudu. Ano, zakončil jsem to hodností majora. Což, já vím, u mě to není úplně obvyklý, že jo, já vždycky získávám na frontovce generály, ale tentokrát to je kvůli tomu, že ty bitvy prostě ten poslední den vypadaly tak jako všelijak, byly extrémně krátký, dokonce jsem měl bitvu, která trvala jenom 9,5 minuty, i tak jsem stihl majora, i když jen tak tak, jo, takže prostě ten poslední den to fakt bylo takový hodně divný, ta frontovka. Máme teda 12 žetonů, pojďme se na to trošku podrobněji podívat a pojďme ten tank konečně vybrat. Tak kde to tu máme? Jasně, to jsou ty mise, to nechceme. Takže tady máme frontová linie. Celkem fázi 4. Jo, to už máme jakože je to dokončený prostě, jo. Nemůžu někde vidět jako všechny ty frontové linie vedle sebe, všechny ty epizody? Abychom se na to mohli nějak podívat, nešlo by to? Dobře, asi nešlo, že? Každopádně prostě ve všech 4 epizodách jsme získali všechny žetony. Kde se tady teďka kupuje ten tank? Já vůbec nevím, tyjo. Protože mě to ukazuje, že je furt mám v garáži, že jo? Pronajměte si za zlaťáky vozidla frontové linie, to nechci. Mě to ukazuje, že je mám v garáži kvůli tomu, že já jsem je měl jakoby na pronájem a teďka oni mi tam zůstali, takže já hrám, že je musím prodat a koupit si jakoby znova, že jo? Protože já tam teďka tyhle ty 2 devítky, který jakoby ještě normálně nemám, toho Char Futura a objekta, a mám je tam jakoby jenom na pronájem, s tím, že ten pronájem dávno skončil. Takže já si musím z té garáže úplně odstranit a potom koupit za těch 12 žetonů, že jo? Že tady potom asi bude někde třeba nápis koupit. Já vůbec nevím, protože vlastně už když přicházela první frontová linie, tak už jsem prostě ty devítkový tanky, že ho dostal na to, abychom si je tady vyzkoušeli společně. No a teďka teda velmi rychle poznáte, po kterém tanku, že to dneska jdu. Skutečně, bude to objekt 777, takže teďka tohle toho, co jsme tu měli z pronájmu, jakoby prodáme, že jo? Takže odstranit? Jo, odstranit jenom.
Chceme přesunout různý vylepšení do skladu, goldy na to máme teďka, že jo? Pro potvrzení opište prodejní cenu z kolonky celkem 20. Dobře. Jo, aha, já tam musím dát mínus. No jo, dobře, tak jo, tak to bychom měli takhle a odstranit, jo. Maskování se nám vrátí, že jo, normálně do skladu, doufám. Nástroje do skladu, jo, ty jdou automaticky. Spotřební doplňky do skladu, vnější vzhled, sledování měsíce do skladu. Výborně, takže odstraním tohleto vozidlo teďka z garáže. Pozor, toto je speciální vozidlo, nelze ho zakoupit v obchodě. Pokračovat? Ano, pokračovat, protože já jsem ho tady měl jako pronájem jenom, že jo. Natrvalo si ho koupíme až teďka. Tak, už se nám to prodává, dobře, devítkový objekt 777 nám zmizel z garáže a teď bychom si ho mohli znova koupit, tentokrát natrvalo. Výborně, jde to, super, takže přesně tohle to chci. Podívejte se na to, jak se rozsvítil, když jsem na něj najel úplně, to je dobrý. Dobře, takže koupit za 12 žetonů, dostaneme k němu 100% vysvětšenou posádku, velký opravy, což prostě je něco, co vlastně tyhle ty devítkový tanky za frontovku mají pořád a dokonce i místo do garáže k němu, jo, tak to je docela příjemný. Takže koupit konečně, podařilo se to, frontovka je za mnou a první devítkový prémiový tank za frontovou linii je můj. Děkujeme za váš nákup, objekt 777 verze 2, podívejte se na to, super, získali jsme tenhle ten úžasný prémiáček. Vozidlo v garáži, jo i u toho čar Futura to ukazuje, že je v garáži, ale ten je tam jakoby jenom k pronájmu, jo. Takže teďka, když si dáme náhodný bitvy, tak už tady máme normálně natrvalo objekta 777, že jo? Když dám devítky. Jo, super! Výborně. A čar futur teda pořád máme jenom jakoby, že doba pronájmu skončila. No, tak na toho si ještě budu muset chvilku počkat, že jo? Až skončí ocelový lovci. A to bude trvat ještě pěkně dlouho. Vždyť ještě ani nezačali. Takže tohle je teda objekt 777-2, který se mi právě podařilo získat za frontovou linii. No a já jsem z toho úplně mega šťastný, protože opravdu tahle ta poslední epizoda, u té jsem se už docela trápil. A co vy? Jak vám šla poslední epizoda? A získali jste nějaký devítkový prémiový tank? Pokud ano, napište mi do komentářů, jaký jste si vybrali. Já si vybral objekta, Tama si vybral taky objekta 777. A co vy? Napište to dolů do komentářů, dost by mě to zajímalo. Ode mě to ale z tohoto kratšího videjka bude pomalu všechno. Tak já doufám, že vám tohleto video přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se samozřejmě taky můžete stát členy na tomto YouTube kanálu, čímž mě podpoříte úplně nejvíc. Můžete se rovnou přidat i ke sponzorům, pokud chcete. Mezi sponzory v tuhletu chvíli je stále Davlas a YoungGame.cz, kterým patří velký díky ode mě, takže i pro ně naházíte nějaký lajky na tohleto video. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím čau!